srovnání s těmi předchozími lety, je by tam nějaký rapidní nárůst, protože to je docela slušné číslo. Vlastně ono to pořád roste. Jo, rok 2014 jsme skončili vlastně se 40 tisíci a vlastně když se podíváme třeba 2-3 roky zpátky, tak před 3 lety, když jsem přišla, tak jsme byli zhruba na 12 tisících. Ty počty jsou, říkám, poměrně vysoké, tak to patříte asi takovým těm v uvozovkách nejvíce atraktivním místům, jako v Písku obecně bych řekl, ne? Taková to návštěvnost asi není nikde jinde v nějakým jiném zařízení tady ve městě. Co se týče galerií a muzeí, tak určitě. Jo, samozřejmě třeba pokud to srovnáte s Centrem kultury, tak to je něco jiného, že? Protože má plesy, má koncerty, má divadelní představení. To je v podstatě úplně jiný typ kulturní nabídky, ale co se týče v podstatě toho segmentu muzea, galerie, tak 100%. Tam jsme v podstatě na špičce v Jihočeském kraji 100%. Máte třeba nějaký jako vyložený ještě vyšší cíl, nebo už se to zastavilo a teď už budete jenom tu v uvozovkách honit kvalitu, nebo ještě tedy se dá očekávat nějaký nárůst počtu dětí, které sem přijedou třeba z jiných měst, samozřejmě jezdí určitě. Máte nějaký jakoby cíl v srovnání třeba s cizinou, kam byste mohla až jakoby dostoupat? Tak podobná muzea, jako jsme my, nebo podobné instituce, jako jsme my, jsou schopné dostat třeba ke 100 tisícům návštěvníků za rok. Ale v podstatě neznám žádnou instituci takového jako rozměru, takového typu, která by byla na tak malém místě. To znamená, že to srovnání je trošičku složité. To, co pomáhá nám, tak je, že v podstatě jsme vlastně jediná instituce široko daleko, která něco podobného nabízí. To znamená, že nám vlastně ta návštěvnost standardně pořád roste dál tím, jak se dozvídají o tom lidé z dalších a z dalších míst, kteří sem jezdí víc a víc. A tady ten trend, pokud se nám to nepodaří nějakým způsobem zkazit, tak pravděpodobně ještě nějakou dobu poroste. Nicméně vlastně vedle toho tu nabídku začínáme propracovávat dál. Teď nedávno mi město schválilo rozvojový plán, který vlastně počítá s dokončením té budovy a i s trošičku jiným strukturováním, nebo vlastně s rozšířením strukturování vlastně práce s publikem a s návštěvníky. Dá se říct, nebo to asi máte statistiky, odkud ty lidé sem jezdí, jako z jakých částí republiky, nebo to jsou třeba i cizinci v tom počtu? Ty statistiky úplně nemáme a v podstatě je to tak, že nejdřív vlastně přicházeli lidé jenom z Písku a postupně se ten okruh rozšiřuje. V tuhle tu chvíli sem začínají jezdit, dejme tomu, řekněme, z Plzně a z Prahy.